se ještě běží možná o medaile. Je to ještě pětně, ale potřebuji běžet lepší čas než 12. Stále Jablonec, ale teď už očíní seniora. Eli, pojď! Pojď, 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 Eli! Zkusej! Běž, Eli, to běž, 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 běž! Poslední předávka, opět něco na té předávce velmi ztrácí, bohužel. Mně se vyplatilo trošku věnovat tomu násvěku a rázem tam pořádám. A tímto předávka. Žijat Monez Jeseňová. Šárko, pojď! Běží to. Pojď, Šárko, pojď. Jeseňový Pobjánová. To má plný zuby. A dáj, Šárka nebude v níce. A Jablonec si běží pro vítězství v tomto běhu, ale uvidíme, jestli si běží pro medaily. 2.12 musí běžet. A to vypadá dobře. 2.11.27, takže to je na úrovni Stříbra. Tak, Kubíček odpověděl fantasticky. Teď jsme viděli... A ve městní dráze Kladno bude asi na třetí místo. Takže Vlašin, Jeseňová, Kladno. Máme podběhnutí závodníka Vlašimin od Borce Jeseňovi. Neměl zprvé podběhnutí, Borec mu tam nechal místo, což je jeho problém. A první předávka, Jeseňová, Kladno. Uleská na čtvrté místě. Jeseňová Vlašin, bojový o vítězství v tomto běhu. Do ostrých soubojů borců, opět předmíhání zatáčce. A malá kolize. Ale borec Jeseňový si ho nechce nechat líbit. Vlašinský na to trošku přepálil. A už dnes se chodí na první či druhé místě. Třetí Kladno. Takže zajímavý souboj o vítězství této běhu a nyní pojec Jeseňovi do předváhy Stříhavka. A ze zadu se blíží Kladenský Vyškovský. Vítěz 60-150. Vlašin vynikající čas, který je zatím pasuje do role zlatých borců. A to je spoj, pojď, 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 pojď! Pak ty zprá do čela. Vlašin třetí budovice. Lepší to bych nemohl. Super, super, super. Škoda rychlosti. Borce na čele to nevypadá, ohrožení medalový pozic. Takže Matis předává jako první. Pár věž? Vlašin jako druhá, viděli se třetí. Točí porad Vlašimin. No a Budějovic, zkoušou Budějovic na první místě. Vlašim zaostává na třetí, takže Budějovic se budou předávat jako první. Stejně s Vlašimem ovšem, ty předávky jsou, musím říct, hrozné. Borci si rozhodnou na záda takzvaně a nevybíhají. A je to zajímavý souboj, takže Alky sobě útočí na první místo Budějovic. Thank you.
To je jenom hezčí závod, jo. Já spolu si tam mluvím, jo. Některým se kvůli někdo... A uděláme. Zanzové štafety bude odložené. A když už to nestačí, takže Budějovice, Matys a Vlašin v tomto běhu. Panu a 57, to samozřejmě nestačí. Máme tu Žádou, získala štafeta AC, nebo Kladno, nezpoždění Žumek, Pavlíček, když to štíjí. Dostává často dva, Marla Vlašin, štafeta. Pro Příbrov se dobyla štafeta AC, Slovenu Liberec, složení Sýcha, Malovský Sýta, v čase 2:00:53. A mistrovský titul pro sebe získala štafeta Tlenikovi, jedno město Spartaku Vlašin, složení Džabreš, dosáhli času 2:00:15. A tímto vyhlášením se loučíme z letošní mistrovství republiky žáků v hale pro rok 2009. A těšíme se na atletické zážitky na konci příštího týdne v Torínu při hale mistrovství Evropy.